Takže čaute lidi, já vás vítám u tohoto videa ze hry Minecraft. Dneska to je druhý díl, takže pojďme se podívat na to. Let's go. Dneska trošku prozkoumáme tu vesnici. V minulém díle jsme ji našli, tak dneska ji trošku prozkoumáme. Třeba si tady postavíme i dům, něco nasadíme a uvidíme, jak to bude. Teď se tady podívám. A nevím, kdyby jsme mohli postavit barák. Postavíme takový provizorní nejdřív, protože pak když tak postavíme, až bude víc času, nějaký lepší, možná za kamerou. Tady natěžíme uhlí, to ještě nemáme. Tak, natěžíme uhlí. Let's go. Doufám, že se vám líbilo video, první díl ze série Minecraft. Doufám, že jste dali odběr, like na video. A my něco musíme vyhodit. Tak vyhodíme třeba hnědou vlnu. Tak, vrátíme se zpátky. Asi se vyspíme a půjdeme se podívat, co tady postavíme. Tak, let's go. Podíváme se, kde by mohl být ten barák náš. Vypadá to velké. Nejlépe možná tady by mohl být. Jo, dáme ho tady. Urovnáme terén, aby se to vlezlo vlastně, aby se to 2, 3, nebo dáme tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, dáme hlínu. To musíme natěžit hlínu. Ať urovnáme ten terén. Takže tak. No to možná nebude stačit, ale i tak to nějak zvládneme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Tady zabijeme. Tady dáme pryč třeba tohle. Tak. Tady to ještě vyrovnáme. Těžíme si další hlínu. Sice teď nebude stačit, ale tak nějak to zvládneme.
A když tak potom můžeme i tam se podívat do jeskyně. Nebo tam na kopec se můžeme klidně podívat. Potom když tak, chtěl bych dneska v tomto videu postavit barák. Postavit něco na chleba třeba, na pšenici a něco ještě na sugarcane, bych chtěl farmu, takovou menší. Ať pak můžeme dělat papír a z papíru pak udělat knížku. Takže doufám, že se to povede. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Tak. Počkejte lidi, když to mám 2. Tak jo, to je dobré. To je tak dobré asi. Teďka natěžíme dřevo. Potřebujeme dřevo za něco teď. Za černou vlnu. Tak, potřebujeme hodně dřeva. Teď musíme natěžit. Uvidíme, jak to postavíme. Možná zhruba vím, jak to chci postavit, ale uvidíme, jak to bude. Budeme potřebovat toho hodně toho dřeva. Tak si to natěžíme. (27). Tak. Potřebujeme aspoň 64, ať máme do zásoby. Protože pak budeme dělat i farmu na pšenici a na sugarcane. Tak ať máme, že to ohraničím tím dřevem. Teď máme do zásoby, ať nemusím potom chodit tady. Takže to tak uděláme. Takže tak. Vezmu i nějaký písek. Na sklo, když tak. Bude se potřebovat na okna. Potřebujeme ho tak cca 28. Máme i nějaký do zásoby. 27. Tady už je voda. A to nevadí. To nevadí. Tak. Tak máme 39, tak to stačí. Natížíme ještě nějaké to dřevo. A půjdeme postavit ten barák. A jestli zbyde čas, tak i můžeme postavit ty farmy, to uvidíme podle času. Takže uvidíme, no. Jestli se vám bude video líbit, tak určitě zanechte like, odběr a zvoneček, ať vám nic neunikne. A když tak mi napište do komentářů, o čem mám
dál natáčet, třeba nějaký Fortnite nebo něco, co vás napadne. Takže určitě mi napište. Tady mám dřevo, ale já jsem plný inventář, tak. Takže tak. Vůbec je tady někde. Teď nevím, kde mám úplně jít. Někde tady. Jo, tady někde. Jo, tady. Takže jdeme postavit. Jdeme do tady. Tak. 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 Jdeme tady, ať nemusíme potom skákat dolů. Tak, to bychom měli. Teďka 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak dáme 3. Dáme tady. Ne. Tak, dáme 1, 2. Jo, tak. Super. Tak, to by mělo asi být. Jestli se nepletu. Ale tady uděláme okno, takže to dáme pryč. Tak, tady uděláme okno. Tady uvidíme, jak to uděláme. Tady bych udělal tež okno. A stačí 2 okno, to stačí, si myslím. To si myslím, že stačí. Nemáme dřevo. Budeme se vyspat rychle a doděláme ten barák. Teďka uděláme teďka jen 1 patro, protože teďka to prozatím stačí. Takže teď to uděláme takto. Zase nemáme dřevo. Takže to bychom měli. Teďka musíme udělat podlahu. To je to nejhorší z toho celého. Než to vykopem, tak to bude trvat. Takže až to bude vykopané, tak se vám ozvu. Už jsem tady udělal i podlahu, takže stačí teďka už jenom vykraftit dveře, ať to máme hotové, a uděláme jenom střechu ještě potom a bude to hotové. Tak, vykraftíme sleby. Tak. A já tady udělám střechu a až to budu mít, tak se vám ozvu. Takže už mám hotovou střechu. Tady jsme nechali vypéct sklo. Takže až to bude hotové, tak to pak tam dáme. A teďka dáme mezi tím
natěžit trochu dřeva, protože nemáme toho hodně zase a uděláme farmy. Nejdřív udělám farmu na sugarcane a potom když tak farmu na pšenici, ať máme chleba. To udělám až potom, jestli zbyde čas. Zbyl se nám sekírka, to je hodně špatné. Ale snad to bude stačit, já nevím. No 42. Tak to asi sugarcane. Dáme podél vody. To asi vysadíme. Podíváme se. Jo, asi to tak vidím, že to podél vody. Tak, vysadíme to podél vody a tím pádem uděláme jenom farmu na pšenici. Máme toho dost, máme toho 42, takže by to mohlo být dobré. Myslím, že to bude růst. Tady to nejde, protože tady je tak. A dáme poslední tady, tak. Necháme to růst. A teďka jdeme udělat teda farmu na pšenici. Nejdřív musíme vykraftit si sekírku. Ať máme na vykraftěno. Tady trošku změnit ten terén. Vykraftíme kamenou, protože budeme potřebovat železo na kyblík, ať pak můžeme udělat nekonečný zdroj vody, takže teďka jdem natěžit teda to dřevo. Aspoň pár. Ať máme, protože máme jenom jakoby 2 semínka, ale vezmeme nějaké od vesničanů. Takže doufám, že tam mají hodně. Ať máme. Tak, to by mělo stačit dřevo. Půjdeme zpátky a uděláme teda tu farmu. Vezmeme tady vesničanům nějaké ty semínka. Tady moc nemá tady. Tak to musím asi tady zničit od trávy. Nebo podíváme se, tady má. Tak vezmeme tady. Tak, aspoň 11. I to se hodí. A vezmu
vezmeme si mrkve. Tak. Takže máme 18 semínek. takže to uvažuji, kde to uděláme. Vůbec mě nenapadá, kde to uděláme, ale asi to můžeme udělat tady. Dáme tady ohraničení 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak. Tak, uděláme to takto. To se nám otočilo, nevadí. Budeme se vyspat a doděláme farmu. Tak. Tady máme hlínu. A doprostřed potom dáme tam vodu. Vykraftíme si kyblík. Ať můžeme udělat vodu. Tak. Tady už je nějaké to sklo. To tady dáme. Tak. A vykraftíme i motiku potom. Vykraftíme nejdřív čestku. To dáme do čestky, ty věci. Tak. Takže tak. Vykraftíme motiku. A tady jsem dal kameny, tak. Vykraftíme, stačí kamena, jo. To stačí. A vezmeme ten kyblík. Tak. Možná můžeme vzít odtud na městě. Jo, bude to fungovat. To uděláme tady nekonečný zdroj. Myslím, že to bude fungovat. Tak. Rychle tady vezmeme vodu vesničanovi. Tak, tady to dáme. Tak. Vezmeme motiku. Tak to tady tak dáme. Tak a zase semínka. 4, 5, 6, 7. Aha. Sedm, jo. Tak to je ještě málo. Jsem asi špatně počítal. Nevadí.
super. Teď to bude růst aspoň. 6. Tak, to necháme tak. Podíváme se, co ještě bychom mohli. Takže děkuji, že jste sledovali tohle video. Díky moc. V dnešním videu jsme postavili barák, udělali jsme farmu na pšenici a vysadili jsme sugarcane kolem vody. A díky moc, že jste tady sledovali toto video. Jestli se vám to líbilo, dejte odběr, like a zvoneček, ať vám nic neunikne. A uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.